Nástavec na šnorchl Finis CardioCap. CardioCap od Finisu je určen pro nácvik dechu a posílení mezižeberních svalů. Nástavec redukuje příjem kyslíku ze šnorchlu a plavec tím musí aktivněji dýchat. Při sníženém příjmu kyslíku plavec zvyšuje schopnost svalů, aby lépe pracovali i při nedostatečném okysličení a tím zvýší efektivitu svého tréninku. Plavec posiluje mezižeberní svaly při výdechu a nádechu. Napomáhá zvýšit kapacitu plic a správného dýchání například ze stresu a úzkosti během závodu. Tento nástavec není kompatibilní s Finis Youth šnorchlem.